Dobrý den, jmenuji se Lenka Pešková a vítám vás na přehrávání videa, ve kterém si představíme základní metody vědeckého zkoumání. Fakta zjištěná v odborné literatuře uvádíme do souvislostí obecně teoretickými vědeckými metodami, přičemž většinou používáme kombinaci několika z nich. Patří mezi ně analýza či rozklad, deskripce, která rozkládá zkoumaný vědecký problém na dílčí složky. Tematický celek rozkládáme na jednotlivé prvky a části, které od sebe oddělujeme nebo segregujeme. Podrobně zjišťujeme, jakou funkci tyto prvky a části mají jak jednotlivě, tak i v rámci celku. Zkoumáme jejich vzájemné vztahy a vzájemné působení. Více pozornosti pak věnujeme opravdu významným a důležitým částem celku. Syntéza či skládání spojuje dílčí vědecké problémy a mechanismy v jeden komplexní celek a odhaluje tak zákonitosti fungování zkoumaného jevu. Výše zmíněná analýza je jejím opakem. Analogie či obdoba dospívá k novým poznatkům na základě vzájemné podobnosti jednotlivých vědeckých problémů a jejich řešení a tím umožňuje pochopit to, co není známé, pomocí toho, co známé je. Je v podstatě podpůrným nástrojem pro výklad vědeckých problémů. Indukce, postup od specifického k obecnému, z jednotlivých dílčích skutečností odvozuje obecná fakta neboli zobecňuje. Zkoumáme vzájemné ovlivňování jednotlivých faktorů neboli činitelů a na tomto základě odvozujeme obecné závěry. Dedukce, postup od obecného ke specifickému, podle teorie či obecných skutečností odvozuje dílčí fakta. Indukce je jejím opakem. Historická metoda je založená na sledování průběhu časového vývoje a obecných vývojových tendencí předmětu či jevu za účelem odhadu dalšího vývoje a odvozování dalších faktů. Logicko-systematická metoda konfrontuje zkoumaný vědecký problém s jinými vědeckými problémy a na základě toho vytváří nové závěry. Patří sem též komparace neboli porovnání, stanovující podobnosti a odlišnosti mezi jednotlivými jevy, předměty nebo činiteli. Abstrakce neboli odhlížení odděluje méně důležité nepodstatné aspekty zkoumaného vědeckého problému od těch hodně důležitých za účelem objasnění podstaty. Pomocí modelování je ve zjednodušeném modelu reality zkoumán určitý problém. Výzkumná činnost se provádí pomocí těchto vědeckých metod či výzkumných nástrojů. Při měření se provádí porovnávání kvalitativních charakteristik jevů a předmětů. Jeho výsledky se zapisují do protokolu pomocí tabulek, grafů, diagramů a podobně. Vyznačuje se několika základními vlastnostmi. Má kvantitativní rozměr, zakládá se na číselných údajích. Měřené hodnoty jsou exaktně vyjádřeny, měříme v konkrétních měrných jednotkách, to znamená v teplotních stupních, délkových jednotkách a tak dále. Výsledky měření jsou vzájemně porovnatelné. Lze je opětovně opakovat, prověřovat a s tím zpřesňovat. Získané výstupy měření je možné zpracovat pomocí statistických či jiných kvantitativních metod. Pozorování, co by záměrné, cílevědomé, plánovité, organizované a systematické sledování jevů a skutečností za účelem maximálně přesného zachycení objektivní skutečnosti a následné podrobné objektivní analýzy pozorovaného jevu. Získáváme při něm informace o zkoumaném předmětu či jevu prostřednictvím výběrového smyslového vnímání. To znamená, zaměřujeme se na ty aspekty daného předmětu či jevu, které jsou pro nás důležité. Nevýhodou pozorování je riziko zkreslení výstupů, zejména pokud pozorované osoby vědí, že jsou pozorovány. Větší přesnosti výstupů je možné dosáhnout opakovanými pozorováními. Experiment neboli pokus, který je v podstatě pozorováním prováděným za specifických kontrolovaných či řízených, aktivně a záměrně vytvářených podmínek. Musí být konkrétně zaměřený a opakovatelný. Před provedením experimentu je nutné uskutečnit metodické kroky ve třech fázích. První je přípravná fáze, zasazení zkoumaného vědeckého problému do teoretických východisek,
vytvoření teoreticko-konceptuálního rámce, stanovení obsahu a cílů experimentu, formulace výzkumných otázek, na které by měl experiment přinést odpověď, případně hypotéz, které mají být potvrzeny či vyvráceny, výběr vhodných nástrojů pro provedení experimentu neboli metodická a technická příprava, formulace a zajištění správných podmínek realizace experimentu za účelem maximální eliminace neboli vyloučení vlivu rušivých činitelů. Následuje realizační fáze, realizace neboli uskutečnění experimentu, včetně dokumentace jeho průběhu, dále pozorování a měření účinků vyvolaných experimentem. Poslední je vyhodnocovací či interpretační fáze. Třídění a analyzování získaných dat, čili zpracování výsledků, analyticko-syntetické zpracování získaných dat, dále pak formulace, vyhodnocení a interpretace závěrů, ke kterým se dospělo. Pozorování, pokus a měření bývají často souhrnně označovány jako empirické vědecké metody. Dalšími vědeckými metodami jsou rozhovor s žijící osobou, většinou na základě předem připravených standardizovaných otázek, a dotazníkový průzkum či anketa, rovněž na základě předem připravených otázek, položených reprezentativnímu množství dotazovaných osob neboli respondentů. Výstupy z používání výzkumných nástrojů se zanášejí do protokolů a poté bývají zpracovány do výzkumné zprávy, která se může stát součástí vědecké publikace.